Zkrátkou si jde, tudy. Dále hrají v českém znění Jana Pavlová, Petr Pospíchal, Miluše Šplechtová, Karel Richter, Karel Urbánek, Vladislav Beneš, Josef Velda. Králi, slož zbraně, si zajat! Ke mně, můj králi! Lžeš sám sobě, pamatuj si, krále nelze zajmout, dokonce ani ne však. Směješ se naposledy? Kamera, výprava, kostýmy. Fanfáry, rychle, to je král! Zvuk, střih, výroba. Scénář a dialogy. Námět, hudba, produkce, režie. Sláva, můj pane, jste živ! No jist. Pane bože, podařilo se mi zachránit vašeho koně a zbraně spravedlnosti. Viděl jsem, jak se utíkal, jako vždycky. Poseroutko! Pane Gottfroa, král si vás žádá. Mm-hmm. Poseroutka, poseroutka. Pánové, král přichází. Můj šlechetný rytíř Gottfroa si poprávu zaslouží svůj přívlastek udatný. Zápasil statečně, a ničím se nenechal zastrašit. Svým rychlým mečem rozťal lebku hnusnému Anglánovi. Gottfroa Amory de Malfet, hrabě z Montmirail a Papenkuru, chci tě odměnit za tvoji chrabrost. Díky. Jsem váš dlužník na věky. Vím, že sníš o potomstvu, a tak ti uděluji týdenní dovolenou, aby sis vyhledal jednu z nejkrásnějších žen království, dceru vévody de Puy. Protože jsem slyšel, že po ní vzdycháš, dávám ti ji za ženu. Ano, nevím, jak vám poděkovat. Chránit svého krále je pro mne čest. Nech dlouho žije můj...